JAMU ve srovnání s těmi dalšími školami je v poněkud exkluzivnější poloze, protože je to akademie, Janáčkova akademie muzických umění a také vznikla v jiné době. Navazuje na aktivitu Leoše Janáčka, který právě chtěl vytvořit nějaké hudební učiliště v Brně a prvním takovým zárodkem byla Varhanická škola, která vznikla už někdy v 80. letech 19. století a samotná v JAMU vznikla v roce 1947. To samo o sobě mluví o jiném ukotvení této školy. Je to škola, která vychovala už celé generace herců, producentů, hudebníků, skladatelů. A to, co jsme se rozhodli pro výběr těch věcí, které školu reprezentují, tak zastupují vlastně celou tu šíři jejich práce. A v případě divadelní fakulty, tak je to přenesení výpravy absolventského představení, které se odehrálo v letošním roce v režii Jiřího Lišky a tu výpravu realizovala Andrea Mužíková. Ale zároveň je velice těžké mluvit o tom, že to je právě ta výprava, protože je to ve velké míře uspůsobené prostorovým podmínkám a situaci, že je tím médiem komunikace s divákem samotná výstava. To znamená, že to, co bylo na divadelním představení nebo součástí divadelního představení, tak je adaptováno pro tyhle podmínky. Vzniká zde nový útvar, procesuální útvar, který je srozumitelný snad potom při tom procházení virtuálním modelem, protože součástí jsou videa, které zaznamenávají jednotlivé fáze toho, jak celá ta instalace vznikala. David Petráš je absolventem skladby a on pro svoji diplomovou práci se rozhodl dlouhodobě sbírat surové záznamy, které pořizoval v terénu u Novominských nádrží, kde v tuhle chvíli probíhá rekonstrukce mostu. Ten most, který tam je, který se opravuje, tak je přemostěný novou konstrukcí. A David Petráš snímá různými způsoby to, co se odehrává v konstrukci mostu a vkládá to potom v rámci komponování těchto zvuků do celé video sekvence, kterou doprovází ještě dalšími vstupy a vzniká velmi emocionálně nabitá zpráva o situaci, která se Novominských nádrží týkají, které pořád ještě si myslím, že jsou jedním z takových nejviditelnějších zásahů do ekosystému v téhle části Moravy a zároveň zahlazení těch negativních stop je proces, který bude trvat ještě několik dalších let a je otázka, jestli vůbec nějakým způsobem se celá tahle vodní soustava stane přirozenou součástí této krajiny. Takže ta konfrontace jihomoravské krajiny, vodního díla a snahy zachytit zvukově celou tohle periférii krajiny je dílem Davida Petráše. V rámci hudební fakulty tak jsme ještě do virtuálního modelu zakomponovali několik skladeb pedagogů, doktorandů, kteří působí na fakultě. A jsou to skladby, čtyři skladby, které jsou situovány v rámci toho modelu na Ochoz domu pánu z Kuštátu a jsou tam věci od Jiřího Suchánka, Ivo Metka, Sáry Metkové, Dariny Žurkové a Dana Dlouhého.